Ahoj, vítám vás u nového videa a dnešní video bude haul. Bude to letní haul, takže se můžete těšit na plavky, sluneční brýle, různý letní kousky a prostě věci, které takhle k létu patří. Musím teda předem říct, že asi tak půlku věcí mi koupila mamka, takže jsem za to moc ráda a můžeme se na to vrhnout. Úplně nejnovější věc, kterou jsem si teda koupila dneska, ještě má na sobě visačku a mám z ní úplně takovou velkou radost. Je takovejhle červený lehkej bomber z Pull&Bear. Je v takovém japonském stylu, má na sobě kytičky, je takový lehoučkej. A je to teda spíš jako mikina než bunda. Ale těším se, že ho teda budu nosit jak teďka ještě ve zbytku léta, tak potom na podzem, protože strašně moc se mi líbí a jsem z něj teda úplně hrozně moc nadšená. A ten mě stál teda 899. Další super věc, co tady mám, jsou takovýhle kruhovaný šaty z beršky. Na zádech mají takový větší výstřih, vepředu normální. A jsou teda takhle dlouhý, uplý a končí asi tak mně pod kolenama. Tady mají takovýhle ještě vzadu rozparaček. Ty mi koupila mamka, když tady byla na návštěvě v Praze a myslím si, že teda vypadají na sobě úplně super. A hlavně jsou strašně příjemný, na léto pohodlný a stále 300 pádů, myslím. Pak tady mám ještě další šaty a to jsou takovýhle lehoučký krásný šatičky a ty jsou ze sekáče, ty mi taky sehnala mamka. Mají takovej na sobě fialovo-žluto-zelený vzor a na zádech mají teda takhle ještě průstřih, takže je to takový jako zajímavější. U výstřihu to má knoflíčky a kapsečku a pod prsama jsou střižený na gumičku a vypadají na sobě krásně a dělají moc hezkou postavu. Pak tady mám teda úplně takovýhle obyč triko z New Yorku. Je černý, stálo 89 korun, tak jsem si říkala, že vás na to upozorním, protože mi to přijde fakt dobrá kvalita za takhle nízkou cenu a myslím si, že takovýhle jednobarevný trička se určitě každému hodí, takže určitě mrkněte do New Yorku, jestli něco takového scháníte, je to moc příjemný a za tu cenu super. Potom, když už jsem teda byla v New Yorku, tak jsem se mrkla i na jiné věci a zaujaly mě tam sluneční brýle, který jste mohli vidět hnedka v prvním outfitu v lookbooku, který jsem nedávno postovala. A jsou to teda tady ty kulatý, takový ty a la hippie brýle. Myslím si, že jsou takový v pohodě, teďka je mám teda brutálně špinavý. Ale líbí se mi a ráda je nosím, zvlášť na takový ty různý festiáky a na takový akce. Potom, když už jsem teda u těch brejlí, tak tady mám ještě takovýhle jedny brejle, ty jsou z Reserved. A ty mi taky koupila mamka. Jsou takovýho toho kostěnýho vzoru se žlutýma odrazovejma sklíčkama a tady mají takový jako rose gold nožičky. Takhle vypadají teda na mě a no, co říct, prostě sluneční brejle. Tyhle stály, myslím, že asi 100. A tam ty předtím 139. Pak jsem si tam teda právě ještě ulovila takovouhle bílou halenku s takovýma volánkama takhle jakoby kolem rukou, který jsou až skoro jako do pasu. Je z takového levoučkýho materiálu, strašně mi padla do oka, stála teda 200, ale strašně blbě se teda žehlí a pořád se hrozně mačká, takže já jsem ji vlastně ještě ani jednou neměla na sobě a už jsem ji dvakrát žehlila a dvakrát prala, protože jsem ji vždycky někde při přepravě jako někde ušpinila nebo pomačkala. Ale prostě se mi strašně líbí a myslím si, že je taková i elegantní a určitě se mi bude takováhle halenka hodit. A teďka zvlášť na léto je taková lehoučka a prostě moc pěkná. Potom mi tam padlo do oka takovýhle jednoduchý bílý tričko s modrým jakoby puntíkem, ve kterém jsou stříbrný detaily, takový stříbrný čárky a nápis teda Be Free. To stálo 129 korun ještě před slevou, takže jsem si říkala, že to si určitě koupím, protože takovýhlech jednobarevných hezkých triček není nikdy dost. A ještě teda nám tam s mamkou padnul do oka takovýhle jako řetízek, jednoduchý. To vypadá, jako kdybych vás tady chtěla hypnotizovat. Ne, tak nechci vás hypnotizovat, prostě takový ten dlouhý řetízek a tady má ještě spoustu dalších jako řetízků a vypadá to taky jako hezky elegantně. A myslím si, že i jednoduchýmu tričku to dodá takovej ten pěkný šmrnc. Tak když už jsem teda zabrousila k těm doplňkům, tak vám chci ukázat ještě takovej set na ušnic, který jsem si koupila v Topshopu. Je to teda set, já nevím kolika, myslím, že asi 13 párů na ušnic ve stříbrný barvě. A já právě teďka tyhle ty stříbrný jednoduchý na ušnice hrozně ráda nosím. Přijde mi, že to je teďka takový trendy. Jsou tam jako různý právě kolečka, trojuhelníčky, čtverečky, řetízky. Teďka teda mám nějaký i na sobě, takže tam nejsou úplně všechny. Pak vám je ukážu možná v nějakém průstřihu.
a za cenu asi kolem 300, protože já jsem na to měla slevu. Tady koukám, že je 399, ale já jsem na to měla právě nějakou jako větší slevu. Tak si myslím, že za 13 párů na ušnic je to docela dobrý. A zatím jsem teda ještě žádnou neztratila ani nezničila, takže doufám, že se mnou vydrží ještě aspoň jako do konce léta. Já teda dneska tak trochu jedu podle značek, než podle druhu oblečení, takže teďka jsem se teda přesunula zase pro změnu do HM-ka. A tam bych vám teda chtěla ukázat ještě takovouhle jakoby halenku, která je do pasu, má takový ty spadlý ramena. Pokud jste viděli lookbook, zase jste ji tam mohli vidět. A no, je prostě taková v pohodě, příjemná, už jí mám nějaký ten pátek. Kupovala jsem ji teda někdy na začátku června za 200 pade, ale myslím si, že teďka bude určitě ve slově, pokud už ji teda nemají úplně vyprodanou, protože teďka v těch HM-kách a vlastně všech obchodech jsou strašný slevy, takže se určitě běžte mrknout a něco si taky ulovte. No a právě v tom HM-ku mě ještě padly do oka asi desatery plavky. Samozřejmě, že jsem si nekoupila desatery, nakonec jsem si vybrala asi dvoje a hrozně se mi právě líbí na těch obchodech současných, že si teda můžete nakombinovat ten spodek a vršek jak chcete, jak co se týče velikosti, tak co se týče střihu a různých jako prostě kombinací a můžete si to udělat úplně po svém. Já myslím, že určitě taky pamatujete doby, kdy jste si prostě museli koupit plavky v jedné velikosti a buď vám teda třeba neseděl spodek, anebo vám zase neseděl vršek a teďka mi to teda přijde opravdu super. Takže první plavky, které jsem si tam vybrala, mají takovýhle vršek, pruhovaný, ten vám teda nebudu ukazovat na sobě, to je jenom takhle jako pro inspiraci. Takový námořnický s mašličkou za krk, klasika, můžete si odepnout ramínka, abyste je teda neměli opálený. A k tomu jsem si vybrala takovýhle jako bikinovej spodek s takovým jako nařaseným krajem. Já mám ráda tady ty zavazovací jako spodky, protože si to můžete uspůsobit jak chcete a nemusí vás to nikdy škrtit, nebo vám to zase pro změnu nikdy padat. Takže to jsou jedny plavky, no jenomže pak jsem se neudržela a musela jsem si koupit ještě jedny, protože tenhle vršek je naprosto boží. On takhle možná na kameře nevypadá, ale vypadá naprosto úžasně na sobě a má takový jakoby retro nádech a no prostě se mi strašně líbil, nemohla jsem ho tam nechat. Ale spodek k tomu se mi teda nelíbil naopak vůbec, takže jsem si k tomu vybrala takhle jednoduchý spodek černý, který je zajímavý tím, že takhle má jakoby ty kraje zajímavý. Dobrý, tak to by bylo HM-ko a teď se pomalu přesuneme do Tallyvale. Tam jsem si koupila džínový kraťasy, protože jsem scháněla úplně jednoduchý takový ty ustřižený džínový kraťasy, který by teda neměly nohavice jako blázen, jako široký a který by nebyly tak úplně do pasu, jako líbí se mi to, ale chtěla jsem nějaký takovýhle jako obyč. Taky jste je mohli vidět v lookbooku a mám je teda teďka na sobě, určitě vám je ukážu v průstřihu a jsou prostě takový pohodový normální kraťasy, který se hodí ke všemu. Potom teda z toho Tallyvale mám ještě takovýhle meruňkový tílko, který má vlastně takhle v dekoltu zajímavý takhle ty pásky, na sobě to vypadá úplně skvěle a myslím, že to stálo snad nějakých 139 korun, takže jako úplně super cena a kraťasy si mě stály 500. Teď jsem si teda v tom udělala tady neskutečný bordel a ještě teda, jak koukám tak jako na sebe do té kamery, tak tady to, co mám na sobě, je z manga, to jsem si taky teďka v nedávné době pořídila a to jsem se objednávala z internetu, protože v obchodě už to měli úplně vyprodaný. A když jsem na to koukala někdy v květnu, tak to právě stálo asi litr nebo 900, tak to jsem si říkala, že za to asi nedám. Ale potom to zlevnili na půlku, tak jsem si to objednala, protože se mi to strašně líbilo, je to takový roztomilý a na léto právě ty bílé věci, což jste si asi všimli v předchozích jako ukázkách, tak se mi hrozně líbí, vlášť to vynikne k opálenému tělu. A tady to je teda celý takový jako krajkovaný, docela i průhledný a je to strašně roztomilý, má to takový ten široký střih. Z oblečení je to teda už úplně všechno a já tady mám ještě pár věcí z kosmetiky, z dekorativní kosmetiky. Jako první tady mám tuhle tekutou rtěnku od NYXu z takový té řady lingerie. Mám odstín 4 a už jsem zapomněla, jak se teda jmenoval. Ale je to takový ten teplejší odstín, protože mně přijde, že mi ty studený odstíny zase až tak dobře nesluší. Ale musím teda říct, že ta rtěnka je velice příjemná a má matný finish.
a vypadá prostě super a vydrží i docela dlouho na rtech. A ani nevypadá nějak blbě, když ji jako třeba jednou, dvakrát maximálně navrstvíte. Když se to chcete poopravit třeba během dne, nebo během večera, nebo po jídle, nebo tak. Nejle mě to překvapilo, chtěla jsem to vyzkoušet, protože ten NYX teďka je úplně všude, že jo, všichni ho hrozně milujou. A všichni si hrozně všechno jako kupujou a vychvalujou ho až do nebe. Takže to bych nebyla já, abych to nevyzkoušela taky. Takže za mě super. Potom tady mám další věc, kterou jsem dostala od mojí nejlepší kamarádky, která byla v Turecku a přivezla mi ho. Já myslím, že u nás není k sehnání. A je to tady ta značka Note, nebo Note, já vůbec ani nevím, jak se to čte. A je to teda takovejhle krásný bronzer i se zrcátkem. A na tady to letní období je úplně výborný, protože jak jsem teďka opálená, tak i ten odstín mi úplně výborně sedí. Myslím si, že třeba na zimu to asi úplně nebude, ale jsem strašně za něj ráda a moc se mi líbí. A pak už tady mám teda jenom pár laků na nechty, no. Mám tady dva laky od Avonu, jeden je takovejhle jako fuksiově růžovej a jeden takovej merunkovej, oba to jsou letní odstíny. Vždycky, když ho mám na nechtech, tak mi ho někdo chválí, takže si myslím, že na leto úplně paráda. Tady ani není už ten název a ten je, tady ten merunkovej se jmenuje Sheer Peach. Jo, a tady ten se vlastně, myslím, jmenoval nějaký něco paprika. No a on právě vždycky přijde s těma docela trendy odstínama, takže já si tam vždycky nějaký vyberu a právě mi docela dost vyhovují i co se týče výdrže, protože mě všechny laky vždycky hnedka slejzají a tady ty mi teda vydrží aspoň nějaký ty 2-3 dny, no. Potom mě zaujal v DMku od Essence takovejhle Baby Blue Lak. Je to vlastně z té řady Bloggers Beauty Secrets a chtěla jsem ho vyzkoušet, protože jsem nemohla sehnat tady tu baby blue barvičku a docela jako v pohodě, nedrží nějak extrémně dobře, ale barva je to teda taková unikátní a originální a prostě se mi líbí. Jo a potom teda tady mám ještě od Flormaru, ten mi taky dovezla, ta moje právě kamarádka z Turecka a je to teda ten full color a ten musím říct, že je taky super, kraje teda v jedné vrstvě a je to nádherná barva a je to odstín teda bright a zalea. Krásný letní odstín. Tak tady mám ještě úplně poslední lak, ten je od Oriflame a to je teda takovejhle jako špitkavý lak a jsou to vlastně takový jako puntíky, černý, bílý, stříbrný puntíky a vypadá dobře jak samotný, tak i na nějaký jako barevný lak. No takže koukám, že to je už je teda asi fakt všechno. Já ještě popřemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněla. No nezapomněla, fakt je to prostě všechno. No tak já bych úplně zapomněla na jednu z nejhezčích věcí, které jsem si pořídila, jo. A jsou to tady ty krásné stříbrné botičky, jsou hrozně pohodlný a mají takovouhle, já nevím, tak 2 cm platformu. A takový nádech malinko do fialova. Jsou strašně krásný, ale mám k ním teda příběh, jo. Koupili jsme s mamkou teda taky ve Varech, v CCčkách, myslím, že stojí nebo stále 5 kg. No to je jedno, ale já jsem si vyzkoušela jenom jednu botu a přijdu domů. A najednou, jako když jsem si chtěla vyzkoušet i tu druhou, tak jak tady máte tu přesku, jako zvenku z té boty, tak ta druhá bota, jí prosím vás, měla tady, jako zevnitř. Tak jsem si říkala, že to asi teda nebude úplně umělecký záměr, tak jsem se tam šla podívat do toho obchodu zpátky a samozřejmě, že to teda byla jako vada, normálně prostě výrobní defekt. A tak jsem se rozhodla, že botičky vrátím, no. Ale velice milá, slečna mi řekla, že peníze mi vrátit nemůžou a že si musím vybrat něco jiného za tu cenu. Jenomže samozřejmě tuhle velikost už neměly, tyhle boty byly jediný, co mi tak v té 36 sedí, protože mám hrozně malou nohu. A nic jiného se mi tam teda ani nelíbilo, tak to mi přišlo fakt nesmyslný, já vím, že na to mají právo, ale přišlo mi to hrozně nesmyslný, abych si tam jako vybrala, já nevím, boty, které mi nejsou a nelíbí se mi třeba. No a tak nakonec jsme se s nima nějak domluvili, že mi vrátili ty peníze a ještě říkali teda, že tyhle ty boty ve 36 se mají v Chebu. Tak potom, když jsem jela na výlet do Chebu, tak jsem si je tam teda za ty vrácené peníze koupila. A byla jsem hrozně happy, protože se mi strašně líbí a byla jsem hrozně nešťastná, že bych je jako neměla. No tak to byl můj příběh o botách. Takže to už je teda úplně všechno. Doufám, že už jsem teďka nezapomněla jako na nic a nebudu to nějak protahovat, pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru. Taky mi uděláte moc velkou radost, když mi dáte subscribe. A já se budu těšit u nějakého dalšího letního videa. Čau!
Ahoj, vítejte u dnešního videa a dneska to bude zase kosmetický odpad aneb KO aneb spotřebováno. Prostě to budou věci, které jsem spotřebovala za posledních pár měsíců. Už se mi tady zase nakoupilo spoustu prázdných obalů.